Michal Košťál a Varadero vyhráli finále pro mladé koně, tak jaká je spokojenost, hlavně s tím procentuálním výsledkem asi? Tak určitě jsem velmi spokojený a jsem šťastný, že se mi povedlo dostat už tomu, o čem jsme se bavili při včerejším rozhovoru, a to, že nejdůležitější je mít se svým koněm přátelský vztah, a i když se to včera nepovedlo, tak bylo to nejdůležitější ho podpořit a ukázat mu, že o nic nejde, že to je prostě pouze zábava. A dneska mi to vrátil a odnáší si první místo, takže jsem opravdu šťastný, k tomu není asi celkem víc, co dodat. Jak bys popsal tu finálovou úlohu, jak probíhala a co se právě nejvíce povedlo? Tak tahle finálová úloha už je opravdu velmi náročná, je to finálová úloha, která už se jezdí na mistrovství světa mladých koní sedmiletých, a určitě dostat se sedmiletým koněm v tak těžké úloze přes 70% už je opravdu velmi velký úspěch. No a samozřejmě, co se povedlo, svým způsobem se povedlo všechno, ale co chci říct, nejdůležitější je ne se dívat, co se povedlo, ale co se nepovedlo, a na tom, co se nepovedlo, pracovat a pořád myslet, jak být lepší. To je to nejdůležitější, a ne se být za prsou, tohle je dobrý, tak už se nemusím dál zlepšovat. Pořád je co zlepšovat, pořád je na čem pracovat, a pokud u toho člověk pořád přemýšlí nad tím, že ten jeho kůň je jeho partner, tak si myslím, že je to jen otázka času a tréninku, kdy se dostaví ty úspěchy, po kterých každý jezdec se svým koněm touží. Kategorie mladých koní je nebyla příliš v Olomouci hodně obsazená, nicméně jak silnou konkurentkou byla Diana Porsche? Tak Diana Porsche je opravdu velmi silnou konkurentkou. Ona je v reprezentačním týmu, který usiluje o účast olympijskou účast v Paříži, je na longlistu, čeká na to, jestli se dostane mezi čtyři nejlepší rakouský jezdce a získá teda tiket pro Paříž. Je to velmi zkušená jezdkyně, která má samozřejmě obrovské finanční zázemí, nesmírně kvalitní koně, velmi dobré trenéry, takže porazit tuto jezdkyni je velký úspěch. A co se týče drezury a počtu startujících, drezura se jezdí na procenta, ne na počet startujících, čili pokud máte 20 soutěžících a vyhrajete za 62%, tak na jednu stranu by se dalo říct, že jste vyhráli, ale 62% je špatný výkon, zatímco pokud se dostanete přes 70%, i když jste tam jenom dva, tak to jde označit za velmi dobrý výkon, takže důležitý je především, za kolik jste zašli. Ten počet startujících je až na druhém místě, ale samozřejmě pokud vyhrajete ze 30 koní, tak to vypadá líp, než když jste první ze dvou, to ano. Co tebe ještě v letošní sezóně čeká, co bude vrcholem? No, tak já si myslím, že toto je otázka spíš pro Hanku Vašáriovou, a uvidíme. Samozřejmě bychom si s Varadérem nesmírně přáli účast na mistrovství světa v Ermelu, ale jestli se Hance, potažmo celé drezurní komisi, zalíbíme natolik, aby nás nominovala či nikoliv, na to se budete muset zeptat drezurní komise. Tak přemáč se dál, Leří. Děkuju.